Předseda České strany sociálně demokratické a poslanec za Ústecký kraj Jiří Paroubek spolu s krajským lídrem sociálních demokratů Petrem Bendou v rámci své návštěvy chráněné dílny Tabuk Pak v Teplických Úpořenách vyjádřili podporu společnosti, která zaměstnává přes 129 zaměstnanců, z toho v průměru 100 občanům se zdravotním postižením. Firma se zabývá zpracováním vlnité lepenky. Potýkáme se samozřejmě se všemi problémy, jako každá zdravá firma. Je to pokles zakázek, který vlastně začal díky ekonomické recesi v roce 2008. Na přelomu roku 2009 jsme v podstatě museli zrušit jednu směnu, takže jsme propustili vlastně polovičku lidí, měli jsme 250 zaměstnanců a loňský rok jsme nějak zvládli, přežili ještě v zisku, takže jsme ty úsporné opatření, které jsme udělali, tak prostě fungovaly. Pracujeme na nich i nadále. Já si myslím, že je to vynikajícím způsobem fungující chráněná dílna. Svého času byla jednou z největších, možná vůbec v České republice. Dnes patří mezi ty větší. A potom, co zažili chráněné dílny a tělesně postižení spoluobčané od asociální politiky Občanské demokratické strany, tak chci říci, že s tím by měl být konec a sociální demokracie chce pomáhat a podporovat a lidem, nejen tělesně postiženým, ale i lidem, kteří mají projekty chráněných dílen tak, aby věci šly správným směrem a ti lidé měli nějaký plnohodnotný aktivní způsob života. Za případné vlády sociální demokracie samozřejmě tyto věci podpoříme ve větším rozsahu. Předpokládám, že bychom takovouto podporou vlastně ušetřili státu peníze, protože je lepší, když lidé pracují a vydělávají, než aby byli doma na sociálních dávkách. Sociální demokracie se s Fischerovou vládou domluvila v souvislosti s rozpočty krajů na navýšení v oblasti sociálních výdajů o 800 milionů korun. Podle Jiřího Paroubka byly škrty v sociálních výdajích jedním z důvodů pádu Topolánkovy vlády.